Dobrý den, celý Ahoj den. Aničko, Dobrý den. Tomi, ty ses nepřejmenoval. Tomi už je Tomi, dobře. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj Dobrý Fuku, ahoj den. Tomášku, ahoj Aničko, ještě si tady počkáme na Káju, já se taky přejmenuju. Já nejsem Angela Collins. Tak, Dobrý. A, dobrá. Dneska je 14.6.2025. Tak, příští týden budeme mít ještě 1 hodinu, jo, Zlatička? Jak nám odpadl ten den dětí, tak budeme mít ještě 1 hodinu. ne. Ve středu. Jede někdo příští týden na nějakou školu v přírodě nebo někam? Já 20. Já Ty 20. 20. Dobře, takže 18. máš čas, dobře. Někdo ještě jede někam? Nikdo nic? Perfektní. 18. Zapsat si to za uši. Ještě To to mám. napíšu do skupiny. 18. ve 3 hodiny, ve středu budeme mít ještě jednou. A pak už vás nechám. Náhrada za 31.5.2025. Zlo. Tak, dobrý. Tak, Kájo, úkol. Mám. Můžeš Máš. napít. Perfektní. Uh, Tomášek, máš úkol? Mám. Dobře. Tomi, Ano. Anička 4. Yes. OK. Fuk? Ne. Ne. A, Fuk ne. Fuk nechce dalšího zlatého smajlíka. Kubíka tady nemáme. Anička 3. Ano. Dobrá. A jinak nikdo. Dobrý, jsme na konci. Dobře. Tak jo, já vám pošlu odkaz. Vy mi to zase nazdílíte, však už to znáte. Kde to je? Kde to je? Gravitat. Ančta Kofuk je Spider-Man. Spíš Batman. Ja, Batman. No. Neotáčejte se mi. Já A nemůžu, Fuk se mi otočí zase zpátky. já nemůžu sdílet. Už můžeš. Okay. A už můžu. Hm? Bro. Hm? Hledám nějaký papír, kam si budu moct napsat vaše. A tady mám. Tady mám prázdný papír. Koho tady dneska máme? Tam nám. Kája, Fuk a Tomášek nezdílí. Bleh. 2, 3, 4, 5, 6 vás tu je. Fuk.
Fuk nám nezdílí. To vypadá jako, že Fuku, ty jsi někde v nějaké krabici zavřený. Hned, jak budete mít, tak řeknete, já vám tam napíšu procenta. Já už mám. Cože? Počkejte, ještě. Anička 4 mám 27%, no to je hezký. Nepočkejte, já jsem zapomněla, já jsem nevyplnila 15 nebo to 14. Jo, ty jsi zapomněla vyplnit tu druhou tu, jo? Aha. No tak se snaž. Tak já těch 27, jakože jsem je neviděla. Yes. No, vůbec nic jsem neviděla. Mám hotovo. 31%. Kája. A já, jakože tak malinko. Mám 8 správně a 5 dobře. Počkej, Osm, kolik? 5, Počkat, a vyplnil ty si mi všechno? jo, vyplnil. Vyplnil si všech, Prosky. nevyplněno 13. Počkej, to jsem Ty vyplnil. jsi nevyplnil tu druhou stránku. Počkejte. No, ty jsi nevyplnil tu druhou stránku. Tady vyplnil, tady. A sjeď dolů. Aha. No, nevyplnil. Takže to udělá znova. Zase nic jste neviděli. Jestli chceš 31%, já ti je tam dám, ale to je červený políčko, to bys nechtěl. Mám. 81% Tomi. Tomi má 81. Já mám 54. Počkat. Mám. První Tomi 81. Tak 81 mám Tomiho. Tak, jdeme dál. Anička 4 má 54%. Aha, dobře, tak kde tě mám, Aničko? Mám. 54. Mám Aničku, koho dalšího? Anička 3, 85. Co? Tak hodně? Mám. Anička 3 je šikovná. Já taky. A to mi to samý. Kája ten ještě bude pracovat. Co Fuk? 81, dobře. My všichni máme 80. Protože Anička 4 se asi neučí. O čem? Mhm. Tomášek? Co Tomášek? Kolik máš chybiček? Mám 10 a má 62%. 62%, dobře. Tak, Tomášek, Kája. Kája ten ještě pracuje, ten se to tam snaží nějak dodělat, dobře. Ještě někoho jsem neřekla? Myslím si, že jsem řekla všechny. Tak jo, pošlu další. Pošlu doplňovací diktátek. Tommy? Skibidi? Když budete dneska šikovní, tak budeme hrát Bluecat. A když ne? No, tak vás nechám napsat ručně diktát. Mám Oh my 50%. gosh. Přesně 50 a nevyplnil si 4. No dobře, tak já ti tam napíšu 50%. Mám Polovinu. 5. Pouze už jsem mám modrou. Není to červená? Je to červená.
Paní učitelko, já mám 5. No Čemu 5? to chybu. Aha. Počkej, já jsem ještě nestihla se vzpamatovat z toho, že tady Kája má červenou. Dobře, Anička 4 má 5 chyb. Dobře, tak jdi dál. No. Mám 2 chyby. Mám. Fuk má 2 chyby. Já mám taky. Tomi má 5 chyb. A Anička 3 má 2 chyby. Jánička 3. 3. Anička 3 má 2 chyby, jo. Jděte dál. Káju jsem ještě neslyšela a Tomáška. Protože ta je moc pomalej. Kája má 10 chyb. Nie, asi mám problém s No, Co Ne. Tak jsme zjistili, že Kája má problém se SZ. Já taky. Takže Kája a Anička 4 se budou učit SZ. Ne, já kecám. Mám. na prázdniny. Tak šup, Mám. další. Kájo, nechceš mít nulu. Mám. Anička 3 má. Já mám Kolik 12. máš? 3 chyby, dobře. Já mám 12. Anička 4 má 12 chyb. Kdo další? Do... Zpívat nebo zpívat? Ale ty. Já to neumím, já jsem to zapomněla. Já mám zase No. 5. A já už jsem se to učila kdy jsem se to učila ve 3. třídě, nebo ve 4. 3 chyby. Já mám 5 chyb. Nějak jsem se... Počkat, 3 chyby. 3 chyby má Fuk, tak. Mám 5 Počkat, chyb. 3 chyby má Fuk, Kája má 5 chyb, tak. Taky Kdo další? Mám. Postupně. Tak, co Anička 3? 8 chyb. Teda ne, jo, Anička 3. Anička 3, 8 chyb. Anička 4. Anička 4. Od kolik jsi měla chyb? No, jsem říkala 5. 5. Jo. Já to musím vždycky si zapsat. Musíme udělat další. No, aspoň 3 diktáty mi uděláte. Paní Stelko, tady oni mají chybu. Oni mají chybu kde? No, smazal. Smazat je jakože očistit, ale zmazat je ušpinit se. Aha. A na to jsou slova, která jsou podobná. Fuk? Že by? Ne, fuk nic. Fuk Mám ještě 4 nic. chyby. Kája má 4 chyby, dobře. Co to my? Zlepšuju se. Ano, co to my? Mám 3. 3 chyby, výborně, tak dál. Už jsem udělal 3 chyby. Mám 4 chyby. Výborně, Aničko, 3. Už jsem udělal 3. Jsou tady vz? Ne, jo. Já mám 4. Výborně. Zlepšuješ se. Já Papi. taky. Já už nebudu. Ano. 9 chyb. 9 A furt se chyb. zhoršuje. Co Já už dál? nebudu dělat, nebo budu zhoršovat. Mám dělat další. No, můžeš. Jestli chceš lepší hodnocení, tak můžeš. A když se zhoršuju. Ne, nedělej, zhoršuje.
Nebo dělej. Minimálně 3. Už mám 3. Já už mám 3. Co to my? 3, zase. 3 chyby, výborně. Paní Vy to už Štěpko, chyby. nemusíte. okay. 2 chyby. 2 chyby má Fuk, dobře. Fuchse má... Ne. Ještě někdo dělal nějaký diktátek? A můžu dělat 4. Můžeš. Okay. Horšuješ se. Okay. Ano, Vydělej nedělej to. to. Tak nic. Zhoršuješ se. Tak, počkat, Anička 3 má 3 chyby. Anička 3 se nám zlepšuje. Anička 3 už udělala 5 těch diktátů. 5? No to nekecejte. No, nekecám. Já mám Já zase... kecat neumím. No, nekecejte. Paní Štěpko, já mám... Ne, to ne. Vy už si kecala, Mám že 2 chyby. neumíte kecat. Výborně. Paní Štěpko, jaké je moje to nejlepší znám? Ne. Kolik těch má procent? Anička 4. Ty už jsi měla 4 chyby a tady máš taky 4. Dobře. Takže Kolik Tři má procent, chyby. aby jsem dělal další? Kolik? 3 chyby. 3 Kolik? chyby, dobře. Co to my? To nebudu dělat. Je to hrozný. Tomi už udělal 3. Jestli chceš ještě, tak můžeš, Tomi. Když ne, tak ne. Mám 4 chyby. 4 chyby, dobře. Ty už máš, myslím, všechny, ne, diktáty, Aničko? Už mám Anička 3. skladu By měla mít dokončenou. všechny už hotový. já? Anička To 3 nebudu už dělat. došla na konec, no. Dobrá práce, Aničko. Asi Anička bude chytřejší než paní učitelka. Paní Štěpko, tohle nebude počítat. Aha, tenhle se nebude počítat. A proč jako? Je málo procent. Protože máš 7 chyb, jo? To nepiš. Nemáš to říct. Ty nelžeš ani neříkáš. A ty si to řekl. Protože jsem línej. Tak, nikdo už nic, nebo ještě někdo něco dělá? Já. Anička 4, dobře, tak ještě někdo dělá? Já. Kolik mám Kromě procent, paní Aničky učitelko? 4? Kolik mám procent, paní učitelko? Já tady... Cože? Musím být ty než 4. 35 možná. To mám já. Ne ty. Paní Štěpko, Mhm. já jsem měla 8 chyb. A teď Ok. mám denního limitu. Tak, už končíme. Teďka se podíváme na Grammar In. Nikdo Já se už tak to má bojím. otevřeno dávno. Já se Mhm. tak bojím. Já zase Na mám málo... pondělek. Protože já dostanu známku z testu, jak se to říká? Čuju. Český jazyk. Český jazyk. Já jsem dostala... A teď se podíváme na takovou hezkou věc, kterou máte strašně rádi. Ne, nemáme. Zase vyznáš slovní druhy. Ano. ne. Ty Já to to víš. nechci dělat tu Proč jsi to říkala? gramárku. Vyznač slovní druhy. Třetí ročník. Třetí? První ročník. Pátý, ne? 5. Proč, Aničko? Tak schválně, já mezi tím spočítám, kolik máte procent z těch diktátů. Já mám 0. Hned vám to řeknu.
Paní Štelko, a jak to víte? No já si Počkej, píšu, kolik máte vždycky chyb. počkejte, paní Ušelko. Já jsem měl hodně zlaťátek a proč všichni mi zmizeli, že já mám 24, měl jsem 100. Ty jsi koupil to zvířata. A já nikdy nekoupuju. No, nekecej. Tak já nevím. Nebo já jsem ti hacknul. Aničko, vrať mi všechny peníze. Ne, nemám. Já jsem mu všechno Bylo koupila. to 300 coinů. Šupky. Soustředit se. OK. Co si jen bakery nevzí? Já jsem našel To mě- Albert Einstein. To mi má 64% z diktátů. On se má. Co já? A co já? Ještě jsem tam nedošla. Anička 4 teď. Pardon. Paní Štelko. Páni učitel. Chvilinku. Anička 4 má 36%. Paní Štelko. Ano. Je všichni zájmeno. Mhm. Kde to je? Tak, fuk. Na fuka kouknem. Šedesát dva. Anička 3. Anička 3 je poslední. Koho musím upravit? Pardon. Šedesát tři. Paní Štelko, vybíjenou a házenou je podstatná jména. Vybíjená bez vybíjené a házená bez házené. Házené dá se to skloňovat. Paní Štelko, dříve je příslovce. Kdy je dříve? Paní Uštelko, pomůžete mi? Jasný. Co tam máš? 2 chyby. Paní Uštelko. Vyletěla holubička ze skály, to je dobře. Probudila černé oči ze spaní. Bez spaní, stavení, bez spaní. Byly. Kdyby je částice nespaly, ony by. Co tu holubičku dostali, nebyla to holubička. Bylo to tak, škoda tebe. Kdy to je dobře.
Když to máš dobře. Hm. Když je spojka. Dej, mám hotovou, vidím, jaké tam máš chyby, nebo co ti to vyhodnotilo za chyby a To uh, nebudeme počítat. Paní učitelko, jo, to má je sloveso, ne, to není sloveso, má je moje. A to kdyby to bylo částice, tak jednu chybu si nepočítej, jo? Ne, kdyby je spojka, já jsem tam měla částice. Kdyby může být i částice, ať nechtěš kdyby. A Uvozují i věty psací. spojka? Teoreticky to může být spojovací výraz. Ale tady to je u paní vedlejší učitelko, věty. Jednu chybu si nepočítej, jo? To má panenko. Co pak? Co pak, Fuku? co bude terému a díky. Hmm. Kdo, co, jaký, který, čí? A jenž? A díky, díky, bez díky, k díky, o díky, jak, díky. Paní učitelko, Hmm. Ano? a co bude dárkovou? Přidám jméno. Mhm. Mhm. Paní učitelko, spaní je posledné jméno. Mhm. A co je kdyby? Číslo Uh, se. Spojky. spojka. Oni to mají jako spojku, ale jinak je to částice, nebo může to být i částice. To stejný. Si. Jste měli špatně. Počkat, Tommy, ten se nám nějak tvářil hrozně, úplně děsně, jako kdyby to tam chtěl rozflákat, jako kdyby mě chtěl úplně ublížit, jenomže on naštěstí sedí daleko ode mě, tak je to dobrý. Počkej, Tommy, kde bydlíš? Tommy, kde ty vlastně jsi? Doma. No to jo, ale v kterém části republiky? Aha. Karlovy Vary. Kdeže to jsi? Pustí nad Labem. Tak kde je ten Tommy? Karlovy Karlovy Vary. Vary. Aha, tak to si ode Jaké mě ústí? asi nejdál. Ej, Paní Ty jsi úplně na učitelko, západě a já jsem na východě. paní učitelko, Počkej, já to musím bydlím prozkoumat. až v Habartově. Kdeže? V Habartově. Kde to je Havartov? No, Asi to... pustím, já to musím prozkoumat. Havartov. To je až v Sokolově, aha. Až v Karlovarském kraji, no tak to je ještě horší. Vy bydlíte v Ostravě, že? Tájo, hrej. Teda vyplňuj. Nehrej. Vyplňuj. Já jsem až v Ostravě, no. Jo, A můj. to musím prozkoumat, kolik kilometrů. No, do Prahy to je 300. Přes 300. 300 mil. Wow. Wow. Paři. Já můžu vzít a zjistit. A já to zjistím. Ty to nezjišťuješ, ty budeš zjišťovat to, co jsou za slovní druhy. A já vím, kde bydlí Kubík. Kde? Neříkám. Tak. Habartov je ode mě 530 kilometrů. Až 500? 530. Aha. Karlovy Vary
jsou ode mě 503 A Co já? Chomutov. To se musí vzít. Koukám. a ještě Chomutov. Tak počkat, ještě to já? Chomutov. Počkat, Chomutov je ode mě Asi to bude blízko. 472. A co já? Odkud jsi? Jablonec. Jablonec. Který? Na ní jsou. Kolik kilometrů? Chvilku. 345, nebo respektive, no vezmeme 454. Je. Moc hodně. To všichni jsme tak daleko. No protože já bydlím úplně na Moravě, úplně. A Stolko. já vím, kde bydlí Kája. Kladno. Ne, už ne. Ostěhoval Paní jsem se už učitelko. dávno. Už 6 let. Co pak? Co Fuku. bude halo a pomozte? Co mluvíš? Halo? To bude to stejný jako mňau. A Ty to jsou- pomozte je rozkazovací způsob. A? A co to bude? Co? Někdo už tam má? Pomozte je rozkaz. Mám hotovo. Tomi. Naomi, kolik máš chyb? To je, 50. 50. 8. 17. 17. Ty brďo. 17. Ani 18. Štolko. 18. Tak ještě o jednu víc, dobře. Tak co bude pomozte? Jen 9. Rozkazovací. Je to rozkazovací způsob. A další? Ale má to Je být to. slovní druhý. No. Co? Aj, a Sloveso. kolikátý? Co je další za slovní druh? Další bez dalšího. Jedna chyba. Jarní Asi je. bez jarního. Dvě To chybí. přihlašte. Já nevím pořád. Další bez dalšího, jarní bez jarního. To je 2. Číslovce. Ne, prosím. Wow, jsi moc chytrý, bro. Významné jméno. Musíš Kája poděkovat. Děkuji moc. Děkuji. Paní učitelko, Ano, co pak? pomůžete mi, prosím. Jasný. Paní Štolko, vy jste dali moc těžký úkol. Všichni potřebují pomoc. Všichni potřebují pomoc a všichni to mají dělat za domácí úkol. Už to máte umět na spaměť. To je moc těžký, aby jsme to dělali. Musíte dát ještě jiné. To není spojka. Třeba dejte hádej Prosím slovo. ještě jedno, co jste řekli. To není spojka. Tak. Tak co, už to máte? Ne. Ne. Paní Čtelko, Ano. až je spojky. Halo. To je trošku potíž, co je to až. Protože ono to může mít víc významů. To je spojky. Jako může to být spojka. 7. Já na to kašlu. Vám? Tak jdi dál. Chci všech
5 cvičení udělat. A Tommy ten může si svoje skóre trochu zlepšit, když udělá další cvičení. Jedno. Jmenuji se Albert. Einstein. Když uděláš jedno cvičení, tak si můžeš vylepšit skóre a možná dostaneš i nějaký plusový bod. On se má. Se nemá. On má 900 chyb. Jak se má? Počkej, Tommy, 900. přestaň! Tommy je moc rozjívený. Oh, sorry, Tome. Já hodně Sorry. přijdu. I ve škole se směju. Sorry, Klubky, Tommy. to zvládnete. Řeknete mi počet chyb, zlatíčka. Já ještě nic nemám. Dělat, neodmlouvat. Bro. Are you kidding me? To No. nedám. Má Help me. Anička 3 už nemá. Kolik máš chyb? 8. 8 chyb, dobře. Tak. Jestli chceš, Paní můžeš si učitelko. vylepšit skóre. Co bude což? Což? Což může být teoreticky částice. Ne. Částice. Paní učitelko, a kolik jich mám udělat? Nebo taky zájmeno to může být. A můžeš udělat jedno třeba, Aničko. Pančtelko. Když se budeš snažit a budeš tam mít 0 chyb, tak ti to připočítám k tomu. A dostaneš ještě plusový bod. Co pak? Můžete Aničko. mi najít jednu chybu. Počkej. Nedělej! Jestli chceš, ať ti to spravím, tak mi tady nelítej před očima. Já jsem to omylem smazal. Hello. Jmenuji... Omylem jsem to smazal. Tak to si... Nemám hlad. Když to máš dobře. Já tam tu chybu nevidím. Jmenuji se, možná to první se by mohlo být spojka. Ta sloveso, tak. Sloveso, ne spojka. Spojené se slovesem, tak. Učitelko, mám A to 15 druhé. chyb. Se? Jdu s kým, čím se. Aha, to by mohlo být vlastně předložka. Paní učitelko, Nevadí, jednu chybu si odečti. paní učitelko, Paní učitelka už utíká za Kájou, no? mám 15 chyb. Tak to se mi teda neudělalo velkou radost. Tak, Fuk a Anička 4 chybí. Nevá. Ano, ale já jsem to omylem smazal ten předtím. Jo, Ty tak, tak jsi tak aha. chytrej. Naštěstí paní učitelka se může dostat ke tvým výsledkům. Jak to můžete uvěřit? A zvona, Kolik že jsi to... měl hotových? Fuku, Co říkali? kolik jsi měl hotových cvičení? 3. 4. Tak udělej 2. Jen 2. 12. Tak. Co bude z? Jenom 2 cvičení udělá Fuk.
Đại mà luôn á. Z asi bude spojka. Ne, Paní Ne. tři chyby. předně. Paní učitelko. Mhm. Anička 3, už utíkám. 3 chyby. OK. To o čem je? Tak můžeš ještě jednu, jestli chceš, Aničko. Když nechceš, tak ne. Jo. Nemusíš. Já. Co ten Tommy? Tommy ten chce lepší výsledek než těch 18 chyb. Dobře, tak jo. A co Fuk? Jak jsi na tom u těch 2 cvičení? Tak, koho ještě nemám napsaného? Tomáška? Paní učitelko, co bude velmi? Jak velmi? Děkuju. 2 chyby. Kdo má 2 chyby? Já. Tak, ale celkově chci. A můžete mi to najít? Kam? Tam. Kam? No to je? Kam? Kam? Tam. Tam. No já to... Aha. Až jeden. Ještě jednu by si chtěla. Aha. Já myslím, že jedna stačí, ne? Ne, nestačí. Hmm. Tak hledej. Ne. Paní učitelko, pomůžete mi, prosím. Jasný. A jo. Ne, jsem... O, není spojka. Hm. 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 Tak. Co ten Tommy? Tommy tady ještě pracuje dobře. Co Fuk? Pracuje. Kája se spokojí s těma 15 chybama. Asi jo. A Jo. zlepším si, když udělám něco jiného. Paní učitelko, mám 0 chyb. Paní učitelko, Dobře. zlepším se, když udělám něco jiného. Ne. Můžeš se zlepšit i zhoršit. Tak ne. Tak. Dobrá. Tak dokončí Tommy, Fuk a 2 Aničky. Tak. Tommy, Fuk a 2 Aničky. Paní učitelko, co je spolu? Spolu. Mhm. No. Jak spolu? Nè, Kdy už? này nó chạy cho cô ngoài.
Jak spolu nebo kdy už? Sportovní. Kolikže to máš chyb celkem, Tomy? Je to dobré. 25. Takže chceš jenom těch 18. Nechceš těch 25. No. Dobře, tak jo, tak teda dostaneš těch 18. Já mám 15. Co bude, pomůžeš? Sloveso. Tak a co Tomáše? Já mám 15. Nebo nevím. 15 to už jsem se u tebe napsala. Aha, tak nic. A teď ještě mi tady chybí ještě Fuk. Fuk dokončí ty dvě Já cvičení, které nevím, měl tohle. udělat. Já to nebudu dokončit. Já nechci dostat do hodně chyb. Ale Fuku, to zvládneš. Já vím, že ty to zvládneš. Já nezvládnu. Můj Co? mozek není na to. Co je halo? Fuk, co Fuk? Ty kdyby si jako dokončil ještě to jedno cvičení, bylo by to fajn. Fuku, halo je. Citron. Je stejný jako mňau. Už je. Mezi předložky a částice. Pane Štelko, pomůžete mi. Anička chce ještě jednou, dobře. Ne, mezi částice a předložky. Vedle by teoreticky mohla být předložka. Promiň. Vedle koho čeho? Vedle kočáru. Promiň je 1x5. Mám bez. Promiň je sloveso a halo je citoslovce. Pane Štelko, mám bez chyby. Tak. Ona kecá. Tak, dobrá, už to nechte. Fuk už pracovat nemusí. Tak a teď se podíváme na Luke. Yes, konečně. Já zemřu. buket. Kdo chce umírat? To bych pak neměla koho učit. To nechci. Ne. To bych pak neměla koho učit a to nechci. Teď bude prázdniny, ne? No, to je dobré. Pastoko. That's good. To A budou proto- prázdniny, no. A proč jsou prázdniny tak brzo? Protože potom jezdíte na výlety a tak. Já nejezdím. Už to Ale bylo paní dávno. Štelko, moje třída nejezdí na škole přírody tenhle roční rok. Oni už jdou, ale já jsem tam nebyla, protože nechci. A odkud si, Aničko, 4? Já jsem doma. Jo, počkej, ty jsi z Jablonce. Jo. Jo. Jaký? Tak, koho si tady teď koho necháme, ať si vybere? Já, protože předtím jsem to minulý hodina jsem byla první a Kubík mě to vybral. Br, patapimko jedna. Pim, patapim, no to je sice hezky, patapim. Podíváme se, kdo má nejlepší hodnocení. Ne. Nikdo. Dneska. To mi mělo v opravě chyb 81.
Bůh měl 81, 85 měla Anička 3, tak Anička 3. Ne. Anička 3 plus 1. A to dinos. Já to nechci. Don't cry, don't cry, don't cry. I am not crying. I am bullying. Hmm. Hmm. Br. Patafuk. Br, patapim. Ne. Nechám vás, ať si to... Ale Tak. Ohio. Shrek like Dám vám Ohio. Mr. vám Ohio. odkaz. Shrek like Čupky. Ohio. Nechám vám to tady a mezi tím spočítám, kolik máte procent. Tam pído. Já budu king. Já jdu zeptat, kde je Kubík. Ne. Co? No, nejsi ty do něho tajně zamilovaná, že se ptáš na Kubíka? A ještě kdo dneska chybí? No Kubík. Jenom Jo. já musím to vzít 5000 od... 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí mi tady, takže Kája mi tady chybí. Kájo, kde seš? V Komutově. Let's go. Kde je ten Kája? No Jestli Kája je IQ0, no tak já teda nevím, no. Takže Kája se mi pojmenuje nějak, abych poznala, že to je Kája. Můj segra už šel spát. Není na to nějak brzy. Já nevím. Bude chtěla spát. A já ne, Kolik je let tvé sestře? 4. Aha, tak tomu Co už budeme rád? rozumím. A teď je 4 hodiny. No. Oh, Není No to... tak Ohio. šup, ještě Svět tady like pořád Ohio. mi chybí ten jeden Kája. Kajak chce být IQ 0. A ještě Tomášek mi chybí. On, Tomášek. on minule jmenoval Tomáš MKB. No Bože, a Tomášek tady není. Tomáš NKB. Ne, to je M. Ne, já nechci tady postavičku. Jsem lekla. Já jsem král. Jsem No, skibidi král. Jsem toliťák. Tomášek se nám připojí. Paní čtelko, Tomáš nebo Tomáš? To mi NKB. Tomáš. Tomi je tady. A co Tak má? šup. Paní čtelko, a co mám? Co ty máš? Já nevím, co ty máš, tak hrej. Já budu mít 100%. Už to nebudu dělat. Prosím tě, přestaň. Ty vůbec nejsi tady to, jak se tomu říká, spolupracující. Ty nespolupracuješ. Jestli chceš psát diktát ručně, tak jako to dělají osmáci, 120 slov, Wait, what? Tak to nic. takový dlouhý diktát přes celou stránku, tak No tak klidně to- můžem. Takže vy učí... Ne. Já učím Vy třeťáky, učíte všechno. páťáky, sedmáky, osmáky, učila jsem deváťáky. Ve škole. Ne, tady.
Aha. Ve škole neučím. Škola se mi nelíbí. Proč? Škola je hrozně nudná, tam se nehraje tolik her jako se mnou. A já mám ve, ve škole tablety. No, my jsme měli, no, ale to už je 13 let, co jsem vyšla ze základní školy. Aha, To 13 let. Mm. Už je to 13 let. Očekávám, že to budete mít všichni dobře. Všechno dobře, tak už ne. Oh, fuk je cheater. Co? Nečítuju, bro. Co tady meleš? Kecám. Jsi diktátor. Vidíš? Diktátor. Vidíte? Máte banovat Aničku. Já načítuju a ona říká, jsem jí budu Blbosti. zkoumat. Nekoukej. Musíme prozkoumat Aničku 4. A jsou 4, bro, co to je? A já ti zase budu zkoumat. A jsou Mm. Anička se nebude smát a bude místo toho Hej. Mezi bla bla bla, budu zkoumat. Anu 3. Oh, what's that? What's that? What's that? Mával. Mlekla. Budeme zkoumat Tomáka. Tomi Pomy. Ne, tam je to 1000. Já jsem dostala jeden incorrect. Pane učitelko, já mám jeden incorrect. No tak to pořád můžeš spravit. To se nejde. pořád může napravit. Ty inkorekte. Děkuji, Lanka. Už tam máte černotu. No, protože jsem si otevřela vaše hodnocení. Už by tam neměla být černota. Tak to otevřete, jak to chci koukat. Ty chceš koukat, no tak to nebudeš se koukat teda. No To tak můžeš má. koukat pak. Kýval. bài ông bà sao mà Ông hai bà bài có nhà làm việc mà S kým to mluvíš? được Ne, já mám zase jeden incorrect. cái gì là Ne. cười gì mà cười Pročka. Měl si dávat na nejštěstí místo. Mrká na mě. Co? Kolik jsi dostala? 1000. Ne, kecám. Kolik? 1,000. Já mám 9000 asi. Brr.
Clear, tak to máš dobře, Aničko. Jaká? Já jsem tě našla. Vy jste dobrý. Já jsem teda zvědavá, jaké budete mít hodnocení. Já jsem tak. Já jsem fakt debil. O nikom se nebudeme vyjadřovat, že je kastrovaný osel. Guys, No debil je kastrovaný osel. Ani jenom. Vyhledám tě. Nevyhledal. Hej, Ivo! Tam bylo 4000 hned tam, no tam. Proč všichni mě to koukáte? No protože všichni si myslí, že čítuješ. Já to si... aha, Že podvádí. protože Aničko, ty jsi skoro vždycky čítovala. Jo. Ne. Jo, nekecej. Já jsem čítovala jenom Don't kecat, nekecat, jako nekecat. Jsi začená. No tak. Dlouhý. Já jsem teď čítovala. Dobře, tak to ne, Aničko, kde seš? Jak v loni. Takže ty jsi nečítovala to? Ha. Prosím. Dobře, tak to ne. Příhal. Že my se všichni uvidíme v září zase, že jo? That's good, guys. Příhal. Ne, nechcete se vidět v září, aha. A když nikdo nebude to učit. To je better. Mával. No tak, to by se mi... A když tady nebude to učit. Co se nebude učit? No my nebudu tady učit v září. Jenom když. Já tady učit budu a jestli přijdete vy, tak já budu mít radost. Já zas ne. Angela Collins ne. Jako paní učitelka Angela, že by neměla radost? A Já myslím, ona- že jo. Ona nás nedá hrát hry. No, ten duda. Paní učitelka Angela je hodná. A Ne? Investigate. Paní učitelka Angela není hodná. Equivalent. Že tak paní učitelka Martina. ne. Počkej, kdo je Marti? Ježiši, ne. To už Toho nadšení nejste, dobře, tak. Tak to buď si musíte nechat mě, nebo já nevím, Vás. koho ještě bych vám mohla sehnat. Vás nechat. Mě. No dobře, já budu jedině ráda. Nebudete. No jasně, že budu. Hodinky Úplně tralala, liru tralala. Bombardillo, krokodilo. Kdo má suspiciousně nejvíc toho kostí? A teda to, ale ne. Ne, kajak. Já už ne, Tomy. Já jsem Ikelandiaka. Ikvelanka, jo. Ikvelanka. Já Ikvelanka.
Takže to si nějaká lanka nebo něco. Ne, já nejsem Lanka, já jsem Kája. No, to si... Jsi Byla- banka. Už. Sri Lanka, nebo Ježiš, Tvůj je Lanka. Tvůj je Bro. Lanka. jak to, že tak máme málo, ježiš. Sri Lanka, nebo něco, Sri Lanka. Sri Lanka, já to Tak schválně. jak to, že já mám nejvíc... To Ty máš mi nejvíc perfektní i nejvíc. práce. Já jsem druhý Výborně. nejšpatnější. Počkej, já Jak mám mám více než... já mám 126 Paní otázek. učitelko, mě tam to dělá nejvíc chybu to oběma nohama nebo něco. Já jsem udělal 91%, výborně. Já mám To není 98 a proč jsem kohej? 68 má Kája. Wait. Potom Fuk, ten má 83 a Anička 66. Dobře. Tak jo, tak jdeme dál. Jako můžu vybrat. Teďka, kdo měl nejméně? Ale- Anička 3, tak Anička 3 to už vybírala, tak teďka druhé nejméně. Ježeček, Kájo. Juchu! 1000, no tak ne. Počkejte, já se musím přemýšlet. On zase vybere rybaře. Rybaření Někdy, je to zakázáno. neumím. Rybaření ne. Proč? Rybařit nebudeme. Budeme rybařit ryby. Takže k tomu To je nuda. Jo, je to nuda. rád. Tak Kájo. A nikdo tam Já prděl, musím přemýšlet, opatrně. Paštelko, nikdo tam No prděl, nebo tak, jak to, že já to jsem... je zakázané. Kája nebude přemýšlet moc dlouho. Ano, Nebo budu já přemýšlet můžu vybrat. 10 sekund. Když bude Kája přemýšlet ještě díl než 5 sekund, no tak řekneme někomu dalšímu. Ty, ten štít, Cože to? ten štít. Důkráš? No konečně mám Jo. tento krále. To je. To mi zabralo. A poprvé jsem to hrál, tak jsem to vyhrál. Bro, co to je? Těžko říct. Co kluky mají rádi? Okay, drink. Co kluky mají rádi? Ale holky ne. A co to je? Nevím. Fuk mě furt porazí. První světová válka, druhá světová válka. Nevím. Třetí světová válka, čtvrtá a na konci 30 letá, ne? Já Ne. nevidím. Vidím. Počkej, 30 letá válka byla dřív než první světová válka. Já to neumím. Ty nemáš test z dějiny? Jedna, A já jsem dostala 2. dva, dvě, Nevadí. jo. Já nemám ráda vlastní věda a Počkejte, já jsem se oklikla a jsem na jiných serverů. Někdo taky hraje bloka teďka. co Já si budu ovládat armádu Kingem. Fakt, koukejte, já nemám fishing freeze. Cože? Fakt, jejda, já jsem zvládla za 1 Hej, sekundu. sdílej obrazovku. Počkejte, já musím rozmazat. No dělej. Nebudu. Dělej, ať stíháme. Sdílej, já chci koukat. Ty jsi moc zvědavá, Aničko. Ne, nejsem. Je. Jako opice. Nejsem opice. Anička je opice. Já jsem změnila 1. Jedničku. Jo, tak můžu... Už tady seš? No není. Víš, že to je rybaření. No dělej. A ten Tomášek. Když Tomášek tady není, myslím, nebo je? Víte, že tohle je hodně, málo. Není, Tomášek se nám odpojil.
To mi Já jsem přikoj. lucky, vy. Já jsem lucky man. Hej, Kájo, oni. Kdo to je? Ta Iquilanka. Tomáš tady není. Co? The mega Cože? Go and get together to work with your team. Já mám puntíka. Spíme. Fuk mám je s puntíka. Kájou. Já A Tomi, ten musí zachránit obě Aničky. Tomi, ty to máš ale těžký. Ne, dejte nám Aničku 4, nepotřebujeme Aničku 4. To mi Dobře, mám vás přeto? Ne, dejte nám Aničku 3, prosím, jenom. Wakanda forever! Cože Jo, já? tak to Anička můžete před nechat. Kájou, dobře, tak to by šlo. A Fuk bude s Tomem a s Aničkou 4. Ne. Jo. Holky proti klukům. Jo! Znáte ruský, když tam jsou miminko, maminka Jo, nech se to tam... a tatínek, jo, tak tatínek tak. vyhraje, to je to podnět, tatínek je podnět. Holky proti klukům. Snažte se. Já vám možná pomůžu. Aničko, ty budeš atak a já budu defeat. Aha, já vám nepomůžu, já tam totiž nevlezu už. Já vás Yes. budu rozstavit. Já už tam možná nevlezu. Že bych vám pomohla. Wakanda forever. A tak. Račku je tak. bla bla bla. Luket. Strašně na poli. Defense. Play Defense. Luket. Defense. Děkuju, vy Defense. jste tak šikovní. Ne, to není Už fér, drstu. paní Br, br, Stelko. br, No jo, já už se snažím, počkej, 89, Ježiši, 12, 91, Útočte, dělejte. Hej, kdo bude na defense? Útočit, dělejte. Kluci, dělejte. Dostali jsme free. Jo. musíte se tam dostat zpátky sami, Aničky. No tak, Jo. bože. No tak. Pomoct vám nemůžu. Můžeme útočit. Útočte. Hoši, defendujte, jsme úplně clear. Aha, Tak tak jo. atak. I am not so clever. Bro, jak... Pořád to ještě můžete otočit a dostat se tam. Aničky. Nemůžeme. Proč to nemůžete to nás pomoct? Nemůžu, protože se tam nedostanu, mě už to nepustí. Tým Kuku vyhrajou. A holky prohrajou. Holky prohrajou. Kluci vyhrajou. Oni byli. Já vám fakt asi budu muset příští. Útočte úplně na to- všechno. Zničte jej ten oheň. Anička asi ne to. Zničte jej všechny jejich to. Aničko, snaž se. Já tady moc snažím. Jako. Anička 4. Kluci vyhrajou. Holky Já teď tady prohrajou. snažím. Všichni zautočte, já nechci ani vidět jednu kapku. Ne. Prohráváme, kluci. Hoši, defense, co děláte? Jo, máme. Ne, já jsem dal to špatně. Kluci vyhrajou. Prosím. Máme, že by... Defend. Já zautočím. Levy. Ne, Hoši, defend. Útočte na ně. Dělejte, porazíme je. Já ani nechci vidět jednu kapku nějaké vody v jejich to městě, nebo co mají, já nevím. Kořisti. Musíme útočit na kořisti, jo. Ano, tak. Vytrhnout i kořeny. no tak, sakra. Nemáme žádné velení. Nubáci! No máte. Ty kde?
Co? Haha. Ani. Ale ne. Rackové. Ten je. Ale ne, hoši defend. Jo, Hoši defend. útočte! Zautočit mají 3 shieldy a 0 lidí. Já nechci vidět Hodně. defend. Oni tak mají hodně. Lásky! Musíme jim vytrhnout koženy. Dělejte. Já myslím, že já tady pracuju. Co? Nic. Jenom kolik zase budete mít procent? A mám vědět. Jak to mám vědět? Jo, co máme my vědět, ne? My jsme Máte hloupí, jenom vědět, jsme ne? hloupí. Ježiši, kolik jich máme tady? Ježiši. 23? Máme A oni... To je chill guy, guys. To je defend. prostě chill guy. My máme asi 900 Já lidí. příště pomůžu Aničkám. Jaká? Oběma Aničkám pomůžu. Ano, tak. Máme 25 mužů. Dělejte, zautočte, máme 25 vojáků. Ne. Dobré. Oni mají 1 štít a 0 lidí. Máme. Jeden štít. 2 štíty. Oni mají 3. Zaútočte! Zautoč. Náš shield. Dobrý, máme to. Máme Náš národ asi. kontrolou, máme všechno pod kontrolou. No. Máme úplně všechno pod kontrolou, to si ani... Zaútočte, aby měli 0 štítů a 0 lidí. Ani nemají lidi. Ani vojáky nemají. Mají 2 štíty. Zničil jsem jeden. Náš štít. Hoši, náš štít. Ok, mám to. Oni mají 3. Já ani nemůžu útočit. Když nemají ani jeden štít, Já ani ani jedno nechci bojiště. No, žádné validní to targety. No, žádné. Aniž nedostala stres. No, oni mají 1 štít, já jsem to zničil úplně. A už 0. Počkej. Další Nula. štít mají, zničil jsem. Další štít. Boom. Ne, Co si myslíš, že to? Anička! Co si myslíš, že Kusy vyhrajou, holky prohrajou. Já jdu domů, jako. Cry, don't cry. My jsme vyhráli, tak nebračte. Nebrečím, já bulím. Já jsem vyhrál a mám skoro nejméně. Kam? Tak schválně. Já vám pomůžu. Yes, A já mám úplně počkej, já jsem dělal 191. Kvízu, dobře. Teams. A dáme si to na 8 minut. A co Teams? prsa znám. Play again. A my chceme, aby kluci k klukům a holky k holkům. Aničtelko, můžu něco jíst? Si můžu Co jestli můžeš něco? jíst? Ona Já mám Jakože počkáš 10 minut, za 10 minut můžeš. já už jím. Za 10 minut můžeš. Play Blue Cat. Šutky, ať to stihnem. 4, Moje AE86 je 9, 6, auto na 7, skutě. 8. Ale je pomalá. Tak šut, kde je ten další? Fuka tady nemáme. Suka? Počkej, tam je zlo? Ne, to je peklo, zlo je peklo. Počíku, já jsem ti Ne, ty jsi mi ukradl. Já jsem ti Jsi ukradl. zlej. Jsi zlej s lidma. Ne, já nechci s Tomem.
Aničko, jdi Daj, pryč! Kámo, Počkej, musíme kouknout Buket. holky na holkům. kámo, co se tady děje? A se snažím nás tady překlikat, A ale... nemůžete to vytáhnout nějak. Ne. No, Takhle, klikněte na to a přeměňte to. Já jsem tak geniální. Jsi perfektní. Nejsi. nam. Vy nemáte mozek. Kromě paní Šípy. Tak jdem na to. Ne, no. Ježiši. Ceník. Samozřejmě. Defend, já mám štíty, jo. Oh my god, bro, what do What the hell, me? No, sama Help me. solo. Vy zaútočte, já budu mít na práci štít, ale ne. Oh ne, já ani neumím tohle. Tohle taky neumím, takový. Oni mají zlo, to je pěkná zlo. Jestli by tohle bylo to cvičení předtím, tak by se úplně už vydali. Ne, naše štíty, ne! Tak to ne. Co jste to dali? Děláte ty štít. Záchranná služba. My jsme jenom kluci, nejsme tak dospělí jako... Ne, no tak. Jak to, že to je 5 sekund, předtím to bylo 3? No tak. Tohle celní, co? Ne! Tak to ne. Hoši, zaútočte. Vy Ohio, to nedáme. Guys, to nedáme. Kluci, to nedáme. Nikdo to nedá. Snažte se. Jo, ti dám. Ranní Sigma. No tak. Týdenní Sigma. Výdení Sigma úplně vždycky. Sloní Sigma. Zničte tu, Nevinný člověk. A to jsem já. zničte tu, ty, I am nevinný člověk. zničte ty morčata, nebo co to má. To jsou zlo, pěkná zlo. Ježiši, oni mají 4 štíty zase. Víte co? Zlo je Jakože pěkná můj zlo. brácha přežil od vás, paní čitelko. Co? No, Já to nedám. I'm die, guys. Denní člověk. Ne, zase. Já nedám. Já zemřu. I'm die. Oh. Já rovnou kliknu na... Útočníky, útočte na ně. Všichni útočte! Na štíty ani už nechci vidět. Všichni útočte! Útočte! Útočte. Nemáme 0. Jo, dělejte! Dělejte! Útočte! Yes. Ne, oni mají štít. Oni už nemají. Dělejte! Yes, máme 2, máme 3. Yes. Yes. No tak, hoši! Ne! Máme Yes. na štít. God damn, bro. Paničky, snažte se. Já teď snažím. Hoši! No. Come on, don't let them no tak. Proč náš národ musíme Let them Máme musíme zaútočit. štíty, hoši, naše štíty. Někdo udělejte štíty, já budu mít Já udělám štíty. free blue. OK, Tajo, ty udělej štíty. Fuku, a já, zautočte. Jdeme zautočit. Ne, no tak. Ne, počkej, já ne. Kájo, naše štíty, co děláš tam? Počkej, jsem tu. To si děláš srandu, ne? My máme už. No, ach jo. No tak, Kájo, měl si jednu práci, no tak. A vy taky. No oni měli normálně Jsem jedinej. Nejsem tak chytrolín jako vy.
My nejsme Protože jsi hloupej. Snaž se, Já mám Kájo. rychle. Co potřebuješ? Kájo, se snaž. Ale já jsem samotný. Nejsi. Počkej, samotný, co děláš štíty? Já ti pomůžu. No tak, Fuku, ty zautoč, já s Kajou budeme dělat štíty. No one break through this defense anymore. Defense! Ne, naše štíty, hoši. Kájo, co děláš? Počkej, já mám jednu chybu. Ježiši! Ne, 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 ne! Tak to... Jo, mám. Hoši, dělej! Já mám 900 trilionů chyb třeba asi. Máme 4. Ne, máme 2 štíty, hoši, prosím. Kájo, prosím, kámo, Kájo, ne! To jde úplně pozdě. Co to jsou za otázky? Nejlepší. A zlo je pěkná zlo. Zautočit, já to nemajte, Jo, máme jedno. Dělejte, ale musíme ubránit. Skoro máme půl. Ale musíme ubránit. Ubraňte to! Já máme 3 štíty. Ne! Okay, Je to dobře. ne, naše štíty, jak to, že? Oni tam byli 3 a teďka normálně naše všechny štíty byly úplně pryč. Jsme měli 4 štíty. No one sleep in Tokyo. Nespívej. Fajn, ježiši. Máme jedno. Musíme to ubránit. Nepřemýšlá. Já vám to říct. Dělení parohy. Ne. Jdeme na něj! Na ní. Jdeme! Na ní. Jděte! Útočíme na ní! No tak, já s Kájo, prosím, potřebujeme ještě jeden štít. Dělejte. Ne. Jo. Ne, potřebujeme ještě jedno. Jestli všichni na nás to úplně, na nás bomba. Máme dva. Alert, máme 3. Ne, máme jedna. Počkej. Máme 3 štíty, jo, jsme fajn. Prkení, já nevím tohle, jo. Máme 0. Hey, yo! What the hell? Kde máme zápka? Kde to je? Já jdu na nich útočit. Solo. Útočit. My zaútočíme a To není fér, oni mají paní učitelku a paní učitelka je největší, mocnější než my. Ale vy máte 3 hlavy, já mám jenom 1. Jo, já 3 hlavy. A 3 hlavy bez mozkem není lepší než jedno mozek 3 s hlavy mozkem. jsou víc než... A předtím já jsme byli jenom 2. My jsme měli tak hodně to. Dobrá, Zlatíčka. A to se říká. Takže se spolu uvidíme zase ve Sedu. středu. Přesně Holky tak. jsou chytřejší než kluci, tak hodně jsou paní učitelky. Dobře, příště budu hrát znova, tak jo. Takže se mějte krásně. Naschledanou. Ahoj.